Ahoj, opět se hlásí Dr. Z a tentokrát s novou sérií ze hry Stellaris. Neříkal jsem si, že bych začal novou sérii, ale vzhledem k tomu, že mě teďka přepadlo DLC Distant Stars, já měl za to teda, že vychází později, ale ono vychází už v podstatě teďka, respektive dneska, protože dneska je zítra, já to natáčím včera, teď na to koukáte. Je to nové DLC, které na to jde trošku jinak, respektive přináší, on je to všechno takový jako zahalený tajemstvím, lehce, úplně neodhaluje popis tohoto přídavného balíčku, to, o co se bude jednat, ale zhruba, teda aspoň z popisu na Steamu je, že je to DLC, které je tematicky příběhové, nebo tematicky je zaměřeno na objevování a je příběhové. Dočkali se přepracování anomálie, nejenom přepracování, ale také vznikaly nové, některé byly upraveny a tak dále, takže hodně na anomálie a nějaký ten příběh zaměřené DLC. Můžeme se střetnout s novými podivnými tvory v neprozkoumaných hlubinách vesmíru. A tohle DLC, Distant Stars, také bude obsahovat nová překvapení, která nám mohou pomoci, ale mohou nám taky ublížit, pokud jsme tedy odvážními objeviteli. A my se budeme snažit objevit skryté stopy starověké brány nebo sítě starověkých bran, které odemykají zapečtěnou cestu k souhvězdí mimo naší vlastní galaxii. Takže je to DLC plné objevování a také příběhů. Můžeme narazit na tucty nových anomálií a událostí, které můžeme analyzovat, objevit a tak dále. Můžeme objevovat také nové světy, nové unikátní solární systémy, sluneční systémy, hvězdné systémy a každý s vlastním příběhem, který tento systém může vyprávět. Můžeme získávat nové technologie, suroviny a další vzácné nebo další zajímavé světy, které můžeme kolonizovat. Takže tohle DLC, které mimochodem stojí 10 euro, pokud se nepletu, asi jo. Ne, jakože asi se pletu, ale asi tak stojí. Tak vychází teda 22. května. A vypadá to docela zajímavě a já jsem si říkal, že by stálo za to se na ně podívat v rámci nějakého třeba nějaké zrychlené série ve smyslu, že tedy nebudeme hrát postupně díl za dílem, ale že se na to podíváme tak nějak jako skokově, respektive já si to budu tak nějak hrát, jak budu moct, a což není teda jako nějak moc kdy, ale když bude čas, tak trošku odehraju, abychom se nějak posunuli, ale pokusím se přinášet nějaké ty zásadnější momenty, respektive abychom prostě půl hodinu netrávili jenom odklikáváním budov a výběrem technologie a tak dále, takže nebo spíš každý díl, abychom tak netrávili. Začneme novou hru. Oni měli snad i přidat nějaké nové věci. Jinak mimochodem s tímto DLC, vraťme se, přichází nový patch, který se jmenuje Niven 2.1.0. Takže po 2.0.5, který teďka nevím, jak se jmenoval, ani jsem ho nějak nepostřehl, tak přichází 2.1.0. A s tím se objevují také nějaký obsah zdarma, který dostane každý, když si nekoupí tohle DLCčko. Myslím, že jsou tam nějak přepracované hvězdy. Objevují se nové souhvězdí, nebo dvojhvězdy, trojhvězdy a tak dále. Takže to jsou také novinky a pak ještě nějaký drobné věci. Já jsem si tady teďka v rychlosti, protože jsem si říkal, rychle začnu natáčet, rychle uděláme nějakou sérii, první díl hned, aby to bylo. Těším se. A si říkám,
No jo, sakra, já budu muset vytvořit nějakou frakci. Sakra. A to jako není úplně hnedka. Takže teď jsem tady u toho seděl asi 20 minut a něco jsem tady naklikával, tak uvidíme. Já jsem se hlavně pokoušel nějakým způsobem to obměnit, protože minule jsme vlastně, já měl 3 série ze Stellaris, první série Kirlianské dominium, to tady někde máme, tady Kirlianské dominium, to by potřebovalo opravit, abychom za to mohli znovu hrát, to byla vojenská frakce nebo vojenská diktatura, takže to je militaristi, xenofobové, silní, odolní a tak dále, prostě vojenské zaměření. Další byli Syntoidi, Syntoid Hive, to jsem zkoušel něco novýho, tam jsme úplně neuspěli, protože zcela nový styl hraní za roboty mi úplně, ne že nesedl, on mi docela i sedl asi, ale tak nějak jsem, než jsem se k němu, když jsem se přizpůsobil tomuhle stylu, tak už byl konec, protože mě převálcovali sousední frakce a nebo sousední rasy. A pak máme teda Human Stellar Republic, což je technokratická oligarchie, fakt že jo, kráso, ok, tak nic. Fanatičtí materialisti, zaměření na roboty, vědu, výzkum, těžba minerálů, ty bláho se ani nepamatuju, jsme velice inteligentní, neradi se stěhujeme a jsme strašně happy. Zase se to trošku jako zvrtává v to, že já hodně, no jsme militaristi, že to, takže zase hodně válečný cíle a souboje a dobývání jednotlivých frakcí. No a říkal jsem si teda jako, proč to neudělat trošku jinak, jinak jsem teda zase hnedka automaticky klikl na lidi, tak jsem říkal, ne, dobrý, zkusíme něco jiného. Tak zde máme Krolské obchodní konzorcium. V té angličtině to zní tak nějak líp. Kroll Trading Consortium. Krolské obchodní konzorcium. No, nebaví. Jsme krolové, takový číči. Číčo, to je můj dortík. Si vždycky vzpomenu. South Parku. A jsme opět oligarchové, což jsem nějak nepostřelil, že jsme byli za Human Stellar Republic, což nevadí ani tak. Volby pořádáme každých 20 let. A máme korporátní dominium, které nám přidává jeden energy credit z trading hubů. A my začínáme se space trading technologií a to odemyká soukromé kolonizační lodě. Okay. Máme Shadow Council, což znamená, že volby jsou o 75% levnější, co se influence týče. Takže máme jakoby nějakou stínovou vládu doslova, která ovládá tu skutečnou vládu a manipuluje tím, kdo bude našemu konzorciu vládnout. Jsme egalitarian a to znamená, že získáváme o 25% více influence. Nebo spíš faction influence gain, takže ty frakce, že jo, který nám dávají. Snižuje to o 10% cenu toho spotřebního zboží. A jsme pacifisti. To je výrazná změna, kterou se pokusím nějakým způsobem jako zohlednit v rámci té série. Jsme spiritualisti. To je to samý. Opět se to pokusím nějak zohlednit. Hlavně z hlediska našich rozhodnutí. Ne v rámci hry, ale zase jako tak, abych se choval jako pacifista a spiritualista. A ne, že teda, ok, nechcete být s náma, tak pošleme flotilu 10 000, ty vás rozbombardujou. Jsme prostě pacifisti, my nevěříme ve válku. Trošku mě zarazilo, že vlastně pacifismus jako úplně takovej, máme ty modifiery toho, tý říše a to nám přidává produkce surovin od populací o 5% a 2 core sektor systémy. A nemůžeme, teda, což nejsou žádný zásadní jako pacifistický věci, že? Ale nemůžeme používat neomezené války, nebo politiku neomezené války a nemůžeme využívat to indiscriminate orbital bombardment, což je takový to jako dost hardcore bombardování, kdy kašleme na populaci a všechno a prostě to tam sypeme ty bomby z orbitu, jak se nám zlíbí. Takže máme jisté zábrany morální a spiritualisti
My můžeme postavit chrám, což je zajímavý, to jsem nikdy nedělal. Můžeme vytvořit Hallowed Worlds, což jsou myslím, že jako duté světy, nebo něco takového. A nemůžeme použít plná práva pro umělou inteligenci, což mi ani tak nevadí, na to se nebudeme vůbec zaměřovat. Máme za to ovšem plus 10% Unity měsíčně a plus minus 5% cena těch výnosů. Což je dobrý, protože my máme vlastně máme tady plus 25% influence gain. Budeme se pokoušet trošku to influence získávat. Já vím, že už to trvá docela dlouho, 10-11 minut, ale už se za chvilku tam dostaneme. Jenom si takhle představíme to první úvodní video představovací toho našeho konzorcia. Ono ze začátku stejně moc toho není co dělat v té hře, takže to je takový úvod. Energy credit plus 15, to je další věc, na kterou bych se chtěl zaměřit. A to je, tady máme plus 1, že jo, additional, a tady máme plus 15%. My chodně teda všímaví, si jistě všimli, že tohle je lehce upravená frakce těchto z těch Trade League. Jo, já jsem to lehce upravil, nedělal jsem úplně z fleku nový, abyste si neříkali, jo, ty je jenom upravený. Jo, je to upravený. A jsme communal. Tam se někdo přihlásil k odběru. Díky, vítej. Jsme communal, máme plus 5% happiness, takže jsme jako docela happy. Ale jsme fleeting, což znamená, že se úplně nedožíváme vysokého věku, minus 10 let pro naše vůdce. Tak, vybereme to, lodě, planeta, jsme arktický svět, planeta se jmenuje Adnor, znak náš, lodě naše, vybereme. Tak, já jsem, když jsem to udělal, tak jsem vstoupil sem na tuhle obrazovku a najednou jsem zjistil, že nevím, co je novýho a co je starýho. Mý tipy, co je nový, já teda si upřímně nepamatuju tyhle ty věci, minimálně tohle z toho, jako mid-game start a end-game start, to je kdy, ale asi to tam bylo, protože to vlastně ovlivňuje to, kdy nastanou jakoby události typu povstání strojů a krize hordy a to jsou taky ty Mongolové, myslím, že jo, a tady tohle jsou události vlastně té závěrečné fáze hry. Vůbec si to fakt nepamatuju, protože asi to bylo tím, že jsem jenom odklikal, co tady bylo a šel jsem dál. Obtížnost je Grand Admiral určitě ne. Já nemám rád tyhle ty, já mám radši rolovací menu, tam si to člověk dokáže představit. Takže předpokládám, že Ensign je úplně nejlehčí. Pak je kapitán, Commodore, Admiral, Grand Admiral. Já myslím kapitána, já nejsem žádný velký hráč Stellaris, půlku věcí nechápu, jak mi ostatně připomínáte, a nebudeme to teda nějak zásadně hrotit. Scaling difficulty asi necháme, normální agrese, umělé inteligence, clusters, jasně, advanced neighbors, pokročilí sousedí, to vypneme, to nechceme, abychom se taky někam dostali, Ironman nechci. Tak, co je novýho, tak oni by tam byly nějaký brány, ale tohle z toho mi přijde, že tam už bylo, já nevím, jestli teda vůbec tady něco novýho. Ale necháme to tak, jak to je, 9 impérií, pokročilí jsou 2, padlí jsou 2, marauder jsou 2, možná dáme 1, 2, dáme 2, médium, galaxie, jediný, co mě štve, že, a nevím, jestli to teda lze udělat, shape, tvar, elliptical, spiral, ring, to je všechno, už je strašně dlouho všechno tohle, necháme elliptical, já nevím, mě ty spiral, nějak ring. Takže tady ten ring je takovej. Ale zase to má člověk jako jasně daný, no, jenže problém je, že když najednou jste mezi dvěma frakcemi, které jsou silný, tak jste v loji. Máme prstencovou, ať máme trošku změnu. A tohle necháme tak, jak to je, dáme play a konečně se po 15 minutách pustíme do hry, ale je to docela úspěch. 15 minut, protože první díl ze Stellaris, co jsem měl, tak ten byl dlouhý 54 minut, z toho 40 jsem jenom dělal říči, takže takže tohle je fajn, docela. Tak,
Tahle tohle jsou furt ty stejný keci jako vždycky, takže to asi nebudeme překládat, to myslím, že každý zná. A to je prostě, že jsme se dostali do toho stavu, kdy můžeme objevovat vesmír a blá. Tak, zadáme si výzkumy. Fyzika. My nemáme úplně nějaký bonus pro výzkum. Nám bude hrát do karet asi output, co se kreditu týče. Takže já si myslím, že bychom mohli třeba hodně dělat kredity a snažit se je třeba přeprodávat nebo obchodovat s nima a tak dále. Nebo výměnou za ně získávat jiné věci. Tak, pojďme podpořit trošku. Dobře, začneme hnedka kreditama. OK, proč ne? Chtěl jsem teda dát vědu, ale dobře. Holotemple. Jasně, pojedeme Unity a kredity zkusíme. Peace Festival, mírové festivaly. A to je edikt, že jo. Happiness plus 10%, to je zajímavý. OK, to odemyká další věci, tohle z toho. Ale mně se líbí tohle, Holotemple. A s tebou, kamaráde, bychom mohli teda udělat asi tohle. Tak, výborně, to by byla věda. Na Adnoru guvernér Rodrik den Hulos, nebo Hujos, jestli to je španělsky. Nebo Hujos, Ujos, ne? Španělsky by bylo Ujos, toho je nehlasný. Nevím. Nevím, proč si myslím, že ty číči jsou španělský, ale budiš. Tak, jak jsme na tom? Tři jídla. Ne. Máme 100, 200. To stojí kolik? 100. Tak to asi úplně dělat nebudeme. Tady nic víceméně asi dělat nebudeme. Trading Hub. Určitě. To dělat budeme. A Task Force Mirazma, to je naše flotila, 3 korvety. Jasné. Science Ship. Počkej. Hele, to je nový, ne? Tohle to není to nový? Nebo nevím. Olala. Tak, pojďme se podívat do systému, který bychom měli mít zajištěny. A s tebou, kamaráde, pojďme stavět něco. Pojďme stavět tohle. Tak. Zrychlíme to, ať se někam pohneme. Počkej, jak to je 3-2-2? Je tady další 3-2-2. Aha, what the hell. A to je mimochodem dvojitý? No výborně. To je hnedka ukázka. To je hnedka ukázka toho peče. A obsahu, který má každý zdarma. Oni jednak přepracovali ty hvězdy. Oni jsou teďka jakoby nově udělaný. To vypadá jako hodně dobře, ale... Ale jak je vidět, jak tyhle ty věci jsou... samostatnýma objektama na tom modelu. Nevadí. Máme binární systém, máme tady hnědýho trpaslíka. Škoda, že ne červenýho. Máme tady klas A hvězdu. Výborně. Co jsi říkal, protože tady dvě. Hola, hnedka nový svět. Tundra, 24. No nekecej. Ty vole, to je docela dobrý, ale jako, to není úplně blbý. To jako úplně není blbý. No. Co je ovšem blbý, je, že tak nějak... Jo. Jo, tady máme anomálii hnedka. Ty budeme potkávat hodně často. Což mě trošku mrzí, že teda nebudu hrát jako úplně souvisle, že díl za dílem, ale už budeme přeskakovat, protože asi přijdeme o dost anomálii, ale úplně nevím, jak to udělat, abychom u toho zase nestrávili 50 dílů.
Možná bych to mohl udělat ve stylu prvních pár dílů budeme hrát normálně, abychom si to ukázali, protože hlavně v těch prvních fázích, vemte si, že s Human Stellar Republic jsme nějaký 29. díl. A anomálie už v podstatě nepotkáváme, protože celá galaxie je víceméně prozkoumaná. Tady je budeme ale potkávat hodně. A oni to změnili. Dřív tady byla šance na úspěch, což bylo jako 5-10, nebo na selhání. 5-10, 30-40% a tak dále. Teďka je tady čas, jak dlouho to bude trvat. A je tady relativní obtížnost. Challenging. Což si myslím, že je docela jako obtížný. Takže prozatím to necháme být. A s tebou, kamaráde, my bychom mohli počkat teda, až on prozkoumá tohle. Ty anomálie dají se tady nějak... Tady se dají. No, trojka. V tohle zůstalo furt stejný, tak to je fajn, to necháme asi... Necháme to takhle. Počkáme si, jak to bude objevovat, kolik nás stojí. A, našli jsme ty tu starověkou tu civilizaci, jasný, to je klasika. Jasně, to je klasika, to známe, to nebudeme muset úplně prekurzory, jasně. To úplně nebudeme hrotit nějak. Jo, v televizi, jasně. Je to definitivní důkaz inteligentního. Mimo adanirského, nebo mimo adnorského života. A jasně, úžasný. Já se chci ale podívat, sakra, kolik stojí Outpost. Já jsem to ještě neprozkoumal. No, vidíte to, on tady není moc co dělat ze začátku, proto chci trošku jako přeskakovat. A zase jako, ještě jsem přemýšlel, že bych prostě to natáčel, pak to sestříhal. What? A pak to jakože sestříhal, ale na to nemám čas, bohužel, jako to bych nedával časově. Protože vám to třeba hodinu trvá, než to natočíte, pak vlastně hodinu koukáte znova na ten záznam a prostříháváte ty jednotlivé části. To trvá další půl hodinu, třeba hodinu navíc. No, takže nad jedním třeba 30-minutovým videem nakonec stráví člověk 3 hodiny a to já bohužel jako nemám tenhle čas k dobru. Hijacked fleet. Construction ship. Pedrinamion. OK. The Fist of God. Před staletími skupina radikálních kněží a jejich věrných následovníků na Adnoru se odtrhla od ustanoveného náboženství, aby založili svoji vlastní církev. Tito extremisté sebe nazývají pěstí Boha, the Fist of God. A byli, nebo stojí za mnohými zvěrstvy a akty teroru za poslední roky. Přestože se v moderních dobách drželi poměrně z dohledu, v posledních době jsme se dozvěděli, že že mnoho jejich agentů infiltrovalo naši armádu. Tito odpadlíci potají odkláněli suroviny pro vybudování jejich malé flotily hvězdných lodí na skrytém zařízení na Adnoru. Když jejich zrádné chování bylo odhaleno, tyto kultisti se vydali na orbit ve svých lodích a uprchli na Tyrimbu. Já myslím, že něco podobného, tato událost, kterou jsme taky měli, musí být zastaveni. Tím pádem jsme tady spustili The Fist of God chain, řetězec událostí. Tady zdrhají 108. Co když je hnedka zničíme naší flotilou? Je
Jo, oni jsou to 3 a 3, počkej, že jo. Co to je zač? Korveta Holy... Divine Fury. A Annealing Faith, to se mi líbí, mají tyhle ty náboženský... Ne- jo, oni jsou, aha, ono to vypadalo jako, že to je jedna velká nějaká loď a oni jsou to dvě. Super. Naše jsou teda silnější. Jsme jejich ship, jejich loď znehybnili. Naše odvážné vesmírné jednotky zkušeně znehybnili loď kultistů. Je teda z většiny nepoškozená a zaznamenáváme nějaké slabé známky života z té lodi, z trupu té lodi. Jakmile odstraníme nebo jakmile se zbavíme všech bezprostředních nebezpečí tady v okolí, tak bychom měli být schopni se nalodit a zachránit nebo zajistit jakákoliv nebo jakékoliv přeživší. Mohli by nám říci více o motivu té pěsti boha, té frakce. Tak. Jo, vlastně nám pomáhá ještě ta Starbase, tak to jo. To jsi říkal, že naše... Naše lodi jsou tak... unikátní a dobré. Tohle z toho, já to potřebuji. Doufám, že tím, že je zničím, je nezničím. Ta raketa tady, to je super. Akorát letí úplně někam do pryč. Letí na planetu Mirida. Co kdyby se přestali bojovat? To se nedá nějak. Skill, no leader. OK, to je novinka. Nebo není? Není. Tam je, ale to prázdný jsem neviděl nikdy. Děláme to dobře, nebo to děláme blbě? Děláme to dobře. Jasně, fleet combat. OK, ztratili dvě lodi, mi nic. Jedna zůstala, dobrý. Já jsem myslel, jestli nemáme přestat nějak bojovat třeba nebo něco. Ne. Tohle jsme vyřadili. Super, ten hnědej trpaslík. Ještě vybuchuje z... korveta. OK. Tak jo, bychom to mohli urychlit, že? Třeba asi prásk. Ha! 23 dní. Co má je ta, co má je lodička tady vědecká? Zkoumá. Ale tohle můžeme to. Zajímavé. Zajímavé je to, že bychom to dali sem, abychom boostnuli kredity. Betarian dokonce tady máme, no. To je planeta úplně dělaná jako pro nás. Je to teda tundra, my máme... Už ani nevím, kde se to zase píše. Tundra, Arctic a ještě něco, ne? Co pro nás docela vhodný. 16, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Jo, ještě jsem se chtěl podívat na policies a edikty teda. My můžeme vyhlásit svatýho. Příjem monthly unity. Holala. Map the stars. Survey speed. To vezmeme. Sice nás to bude stát influence, ale to nevadí. Budeme rychle co objevovat, to je super. Special project complete. Byli jsme schopni zajistit několik vězňů z té lodi. A co z toho, co jsme se dozvěděli, jsme zjistili, že ta konspirace jde mnohem hlouběji, než jsme podezřívali z počátku. Agenti pěstí boha zahrnují několik vyšších důstojníků a vysoce postavených úředníků v naší vládě. Masová zatýkání právě probíhají na Adnoru a všechny jejich majetky
nebo všechen majetek a zdroje tohle kultu byly námi zadrženy. Jo, akorát postrádáme několik jejich hvězdných lodí, které potají postavili, tak ty nemůžeme najít. No, to je škoda. To se jako ztratilo pár lodí, že? Pardon. Ztratilo se v fuzovkách. A také vůdcové tohohle kultu se zmizeli. Zachytili jsme slabé jontové stopy, které míří nebo které vedou několik systémů dál. OK. Musíme je pronásledovat, tyhle teroristy. My jsme je... Nám se to teda aktualizovalo, takže to jsme udělali. Search Ardo... Jo, musíme prohledat nejbližší tady systémy. My ani nevíme, jak se jmenujou. Což je vtipné. Takže jak víme, Ardok Eskont Sarak. To je taky zvláštní. Prohledejte systémy. Tyto systémy prohledejte. Ale my vlastně ještě nevíme, jak se jmenují, protože jsme tam nikdy nebyli, že? Tak jo. Tohle by mělo být rychlé, nebo rychlejší, než to bylo. No. Naše loď potřebuje... Naše flotila potřebuje opravit. Ty krásu, dvě lodi byly to jako téměř zničeny, ale... Ten armor teda aspoň minimálně. Co máme za zbraně, jen tak mimochodem? Co my máme za zbraně, kde to je ship designer? Zde. Korveta. Tak. Klasicky mass drivery a lasery. Okej. Tak jo. Jo, výborně, plně opravená flotila. Já se můžu podívat na Adnor a podívat se sem, že bychom, tady se nám tvoří nová populace, že bychom zase něco odemkli. Můžeme odemknout toto. Já bych ale odemkl taky vědecké, protože v té vědě nesmíme zaostávat. To bude velmi důležité. A víte, co bude strašně ještě důležité? Zde... Na Adnoru, Spaceport, postavit science ship. Můžeme postavit? Lala, to je soukromá kolonizační loď. Ta loď stojí ne minerály, ale energy kredity. Olala, to je dobré. My můžeme v podstatě hnedka teďka kolonizovat tu planetu. Private colony ships are funded by unknown actors from the private sector. As a result, the colonists may have ethics different from the majority. Ah! OK, takže ta soukromá kolonizační loď je financována z neznámých, nebo neznámými lidmi, nebo hráči, a, nebo herci, hráči, a z toho, ze soukromého sektoru. Výsledek je, že ty kolonisti nemusí dodržovat stejný ethics, nebo jejich ethics se můžou lišit od našeho, od toho hlavního, což... Jo, nemusí to být teda pacifisti, nemusí to být spiritualisti a egalitariáni, takže jo, můžeme reformovat vládu při nejhorším. Taky tenhle ten, tuhle sérii bych se chtěl hodně zaměřit na ty vlády, frakce a tohle z toho. My se pokusíme vycházet jakoby mírově se všema. Já nemám úplně zájem o to být nějak hodně válčit. A to mě tenhle tuhle sérii tak nějak úplně nezajímá. Nechci se na to soustředit. Leader lifespan. Animal research speed. Boj, to chceme. Tak. OK. Pojď sem a pak pojď sem a sem. Tak. Co ty loďko? Loďko, ale ještě bude, postavíme loďku, přidáme jí vědce. Construction complete.
Jasně, oni nemůžou bez vědce. Já jsem to jenom zkusil. Jestli náhodou to nejde. Tyhle systémy by nám mohly patřit, pokud tady zase nebude nějaká zrůdnost. Tak, kolik stojí teda založení? 75 influence, to akorát přesně máme. A já do toho jdu, prosím pěkně, já do toho jdu a tím i skončíme dnešní díl, první ze série nové z DLC Distant Stars, ve kterém se pokusíme najít spoustu nových anomálií. Tady je Trinary Stars, jsou tři hvězdy, jich je docela dost. Pokusíme se prozkoumat všechny ty nové prvky z tohle DLC. Budu se snažit jako o to, než se zase zvrhne v to, že prostě postaví větší flotilu, že jo. Pokusíme se neválčit, nebo aspoň spíš obraně jenom, ne aktivně, my stejně nemůžeme aktivně moc válčit. A pokusím se toho hlavně držet, to je to nejdůležitější, to je můj zásadní úkol. Dobře, narazili jsme na kultisty. What? Military Power 3? A nová planeta? Alpine? Alpine je ta další, už jsem si vzpomněl. Co to je? Military Power 3. Cultist Marauders. To je nějaká chyba, ne? What the hell? No nevím. Ale vymyslíme to příště, stejně jako Traditions, to bude dlouhý výběr. Dobrá, já jsem se teďka tak nějak rozhodl, že těch prvních pár dílů dáme v kuse. To bude asi lepší řešení, vzhledem k tomu, že budeme potkávat hodně anomálií. Aspoň se na to podíváme a pak, jakmile už budeme mít něco většího, snad, jestli se tak dostaneme do takové fáze, tak začnu nějak přeskakovat lehce. Ale pro dnešek je to vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z DLC Distant Stars. Já budu určitě říkat Apocalypse furt, ale to nevadí. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.